Po triakové regulaci jsem si vyrobil další díl skládačky, ovladače k velkému Teslovu transformátoru. Triakovou regulaci už mám zde zamontovanou v ovladači. Jedná se o manuální soft starter, což znamená, že tam není automatický časový spínač, ale v okamžiku stisku tlačítka se teprve Teslův transformátor zapne na plný výkon. Tady paralelně s tím relé bude rezistor a teď zde mám testovací zapojení tedy, takže tady rezistor není a přes relé je zapojený na olověný akumulátor, ventilátor v ovladači, takže když zapnu zásuvku, tak teďka se nic neděje, protože tady není ten rezistor a v okamžiku, kdy spojím dráty, na to bude tlačítko, tak se ventilátor rozjede, což znamená, že relé seplo. Je to zapojení s tyristorem, abych nemusel držet tlačítko zmáčknuté a páčkový vypínač jsem tam dávat nechtěl, protože po vypnutí hlavního vypínače potřebuju, aby zase bylo nutné zmáčknout tlačítko, abych se vyhnul tvrdému startu, který by zhodil jistič. Protože v okamžiku, kdy vypnu hlavní vypínač, tady vypnu zásuvku, tak stačilo na chvilku a ventilátor se zastavil. O tom jde. Celý tento obvod je zalitý v plastu, v plastové krabičce, což nevypadá právě hezky, ale je to velmi praktické, protože i když je na desce jenom usměrňovač a zbytek zařízení není na desce, tak se součásti nemůžou hýbat a nemůžou se ulomit dráty, kterými jsou propojené.